Vánoce. Moc děkujeme panu starostu, taky kolegům, všem hezký Vánoce vašim rodinám. Krásný svátky. Děkujeme za stromeček, který nám tady bude svítit celý vánoční svátky. My vám všem za divadlo Mazec, za město Louny, taky hezký svátky, ale ještě samozřejmě neodcházejte, protože teď je zlatý hřeb dnešního večera, a to je Gymnázium v Lounech.